večer. Vítám vás v objektu Depo 2015, to znamená u našich partnerů, v rámci kterých jsme jako spolek Pěstuj prostor začínali, když se ještě jmenovali Plzeň 2015. Jsem moc rád, že jste si našli tento večer v nabitém lednovém harmonogramu čas, abyste se přišli podívat na to nejzajímavější, co se odehrálo v plzeňském veřejném prostoru v rámci našeho dlouhodobého projektu Pěstuj prostor. Jenom krátce zmíním, co to je otevřená výzva Pěstuj prostor, kterou letos máme tu čest vyhlašovat již pátý ročník, a to, na co se budeme teďka retrospektivně dívat za loňský rok, tak byl čtvrtý ročník. Otevřená výzva Pěstuj prostor je výzva, do které mohou občané posílat své podněty na to, jakým způsobem si myslí, že by bylo dobré zlepšit veřejný prostor města Plzně. Nemusí se jednat pouze o fyzické úpravy, může se jednat i třeba o vzdělávací projekty, o nějaké věci, které třeba psychologicky zlepší vnímání veřejného prostoru. Podněty máme ve dvou kategoriích, grantové a negrantové. Když se občané, kdokoliv z vás, rozhodne přihlásit se do grantové kategorie, tak většinou, když ji vyhlašujeme, letos je zrovna výjimečný ročník, kdy grantovou kategorii nevyhlašujeme, ale když ji vyhlašujeme, tak může prostřednictvím nás získat nějaké peníze. V loňském roce šlo o peníze z rozpočtu města Plzně a také z rozpočtu některých městských obvodů. A teda za tyto peníze zrealizovat nějaký projekt, který si myslí, a nemyslí si to pouze on, ale i odborná porota, která ty projekty vybrala a posuzovala, že ten projekt přinese něco dobrého pro město Plzeň a jeho obyvatele. Ten člověk, který se do té grantové kategorie přihlásil, si ale zároveň na sebe ušil tak trochu těžší bič, protože samozřejmě jakožto příjemce grantu on byl hlavním realizátorem projektu, ale přesto se našlo spoustu statečných, dalo by se říci 7 statečných, kteří si tento bič na sebe ušili, a jak se s tím popasovali, tak se dozvíte během dnešních prezentací. Pokud jste dali nebo byste dali podnět do negrantové kategorie, tak bychom vám s ním pomáhali více. Na druhou stranu třeba byste si nezrealizovali všechno až tak podle sebe a svého přání. To je jenom krátký úvod, jak to funguje, a já bych ještě chtěl poděkovat našim skvělým partnerům, kterými dlouhodobě, vlastně od samého začátku výzvy, je statutární město Plzeň, je jim také Ministerstvo kultury České republiky, jsou jimi městské obvody. Nejintenzivnější spolupráci, tak jsme v loňském roce měli s městským obvodem Plzeň 1, ale spolupracovali jsme i s městskými obvody Plzeň 2 Slovany a Plzeň 3. Chtěl bych poděkovat také Depu 2015, které jsem zde zmínil již na začátku. Chtěl bych poděkovat firmám, které naši činnost podporují tak, že nám dají třeba nějakou slevu na materiál nebo na zapůjčení nářadí. Těch firm je celá řada, ale zmínil bych třeba Boels, Dřevotrust, Euroview, Eurofrlák a podobně. No a tímto už můžu předat slovo mojí kolegyně ze spolku Pěstuj prostor Sylvii Hašlové, a ta vás bude spolu se mnou, mé jméno je Marek Sivák, provázet dnešním večerem. Večer. Teorii už znáte a teď se můžeme vrhnout na praktické příklady realizovaných podnětů a začneme negrantovou kategorií. Ty realizované podněty nám představí některé z nich přímo jejich autoři, a já bych tady chtěla přivítat Gabrielu Homolovou, což je fotografka, která bydlí na městském obvodu Plzeň 1, který nám, jak už Marek tady zmínil, přispěl na realizaci podnětu z velebení předškolí 4. základní školy. Pustíš to?
A já předávám slovo Gabči, která vám poví, jak tento projekt probíhal. Dobrý večer. Takže jedná se o prostor před čtvrtou základní školou, kterou v současné době navštěvují moje děti, a jednalo se konkrétně o tento, já bych to nazvala betonový ostrůvek. Tam ho vidíte v horní části té obrazovky, který tam dominuje tomu prostoru. Je hodně zarostlý a nacházelo se v něm velké množství odpadků. Děti v něm hodně lezly. Tak, a teď to nestíhám. Takže jsem se rozhodla poslat podnět na vylepšení tady toho prostoru. Zároveň mi tam i chybělo místo k sezení nebo k odložení nějaké tašky v tom prostoru, takže to byl další důvod, proč jsem se proto rozhodla. Tohle je fotografie vlastně z plánovací schůzky během studentského workshopu. A tady už skupinka třech studentek architektury předkládá svůj návrh, jak by tento prostor upravili. Studentů bylo celkem 6, byli rozděleni do dvou skupin a obě dvě ty skupiny dali velice krásné návrhy. Tento je jedním z nich, což je paletový had, který zároveň měl sloužit jak k sezení rodičů dětí, tak i k prolézání, k různému přeskakování a dovádění těch dětí, například když tam čekají na staršího sourozence, než přijde ze školy. Tady fotografie druhé skupinky studentů, ti navrhli dřevěné molo právě na ten betonový ostrůvek, které já bych ho nazvala multifunkční. Dá se po něm chodit, sedět, ležet, číst. Velice se mi ty návrhy líbily. Tady už je vlastně poté následoval v září 4 dny, kdy se projekt realizoval. To je ta druhá skupinka, tak to molo byly vyřezány ty keře, zarovnáno zeminou a vlastně sami ty studenti si ten projekt museli zrealizovat. Tady to je fotografie té druhé skupiny, kdy si připravují palety na toho paletového hada. Zároveň využili místo, z kterého je dobře vidět na školu, ale i ten vzrostlý strom poskytuje stín, takže v těch horkých dnech je příjemné, nebo bude příjemné, zatím jsme neměli příležitost to vyzkoušet, posadit. Té realizace se zúčastnili i studenti čtvrté základní školy. Nejdřív nebylo jasné, kolik se jich zúčastní, ale pak téměř každou chvíli nějaká třída přišla a podíleli se na těch pracích. Musím říct, že jsem tam byla se podívat několikrát a vypadali nadšení, což i můžete vidět na těch fotografiích, že je to baví a byli rádi, že můžou přiložit ruku k dílu a myslím, že jim to i hodně dalo. A i teď si myslím, že ten vztah k tomu prostoru tam před tou školou je mnohem pro ně, že si toho víc váží těch úprav, které tam byly provedeny. Tak. Počkáme na další fotografii. Toto je fotografie už ze čtvrtého dne té realizace, vlastně poslední den, je to odpoledne a večer se měl konat sousedský piknik, aby obyvatelé okolního sídliště si mohli ten prostor prohlédnout, seznámit se s těmi úpravami, co byly tam provedeny. A tady už fotografie přímo z toho pikniku, kdy nejdřív byl ten projekt představen veřejnosti. Tamhle můžete vidět hojná účast, obyvatelé donesli občerstvení a lidí přišlo opravdu hodně. Já osobně jsem z toho byla velice příjemně překvapena, že to vzbudilo takový zájem. Můžete vidět i fotbálek prostě a tamhle i děti, že využívají i víc ten prostor před tou školou, což se mi líbí, protože si myslím, že není to o tom odejít ze školy a už ten prostor nějak nevyužívat, ale naopak si myslím, že když děti ho obsadí i odpoledne pro své hry, že to je hezké. A tady to je už zhruba z poloviny října a je vidět, jak děti ten prostor využívají. Mám z toho radost, protože to ten prostor před školou oživilo a dalo mu nějaký smysl. Tady ten had pořád je v permanenci, pořád tam někdo je, téměř v každou hodinu tam někoho můžeme vidět.
Děkujeme moc Gabině Homolové za krásnou prezentaci a také za to, že tento podnět do otevřené výzvy Pěstují prostor dala. Čekala na něj rok, protože už ho dala rok předtím, než se v rámci otevřené výzvy zrealizoval. A zároveň nám moc pomohla, protože vlastně celý ten proces od začátku do konce fotila. To byl podnět na městském obvodě Plzeň 1. Já bych tady ještě mezi námi rád přivítal místostarostku městského obvodu Plzeň 1 Ivanu Mádlovou a vedoucí odboru dopravy a životního prostředí Romanu Tomašukovou, které nám s projekty na městském obvodě hodně pomáhají, takže tímto bych jim chtěl tady veřejně poděkovat. A teď se přesuneme na městský obvod Plzeň 3 a tam se od Kateřiny Sachrové dozvíme, co se dělo ve vnitrobloku ulice Lukavická. Děkuji, dobrý večer. Takže já se jmenuji Kateřina Sachrová a zastupuji sousedy z naší krásné Lukavické, z našeho bloku s velkým potenciálem bylo řečeno něco takového. Takže začnu tím, že vám ukážu leták, který to vlastně celé rozběhl. Ještě můžete nechat ten leták nějakou chvíli. Jo, já řeknu jenom k začátku té stavby. Vlastně předseda sdružení vlastníků, pan Kunst, zaslal podnět do otevřené výzvy a vlastně byl získán grant na materiál na stavbu lavičky. Pan Kunst původně požadoval něco, co by se týkalo vysazení zeleně nebo obnovy zeleně a rostlin v betonových kontejnerech a tak dále, ale nakonec se teda ze všech těch jeho požadavků zrealizovala ta lavička, protože ty ostatní věci jakoby nebyly v kompetenci vlastně tady Pěstuj prostor, že jo, aby tam například ohradili parkoviště a takové věci, které tam nájemníci neustále řeší. Takže vlastně došlo k tomu, že v únoru tedy byl podnět a v říjnu jsme začali realizovat stavbu lavičky. Já vám tady pošlu, jsem si vytiskla, jak vypadal ten vnitroblok předtím a jak vypadal potom. Je tady teda, jestli můžu Marku poslat plánek lavičky. Můžu, jo? Takže já bych takhle poslala. Můžeš, Katko, ale běží ti slajdy. Jo. Běží ti čas. Tak prosím. Tady je ten plánek ještě teda. Tak. No, už to bude jednoduchý, protože takhle vypadala lavička, když jsme ji postavili. A tady vlastně vidíte, jak to probíhalo. Já to nebudu popisovat, ty jednotlivé slajdy, jenom bych, můžete to tak jakoby nechat jet. Největší problém pro nás byl přemluvit ty sousedy. Jsme s jednou nadšenou sousedkou, která je ještě Němka, obcházeli starousedlíky, kteří byli velice skeptičtí, takže největší problém oni měli s tím, že se báli, že díky lavičce se nám tam nastěhují všichni bezdomovci z Plzně, což se nestalo dosud, nebo že ji odnesou v tom lepším případě, zatím ji někdo neukrad. A byli skeptičtí, protože všichni samozřejmě řeší jenom to parkování auta a tak dále, vzpomínali nostalgicky, jak to tam bylo krásný, když tam dřív nestály auta, byla tam, jezdil se tam, já nevím, hrál se tam fotbal a měli tam led, že tam i bruslili a tak dále. Teď je tam teda parkoviště, ale je tam kousíček zeleně, to můžete vidět na tom obrázku, takže uprostřed je takový krásný strom, kolem kterého ta lavička vznikla. Zapojilo se zhruba 15 lidí, tak plus minus, včetně dětí, jeden pán hodně starý už přišel, který pomáhal a k našemu překvapení teda se dostavilo víc lidí, než jsme čekali, protože z těch, například už jenom to, že jsme rozvěsili plakáty a půlka jich zmizela do 24 hodin, protože někteří lidé třeba co ty domy vlastní nebo tak, tak prostě to tam nechtějí nebo tak, já nevím, nerozumím tomu. Takže potom vlastně ten den, kdy, což bylo na konci října, kdy jsme se rozhodli stavět tu lavičku, nebo kdy to bylo naplánováno, tak se zúčastnilo docela dost lidí, takže to nebyl problém. Přinesli i nářadí, občerstvení, oheň, špekáčky a tak dále. To všechno
Hlavně mě se třeba líbilo to, že se i ty děti zapojily, díky tady Markovi, který to pěkně koordinoval, tak a Sylvie, že to tak hezky odsýpalo. A vlastně tady můžete vidět, že večer jsme tam měli i muziku, takové jako malé posezení a dokonce teda, já jsem teda odcházela dříve, ale myslím, že se tam sedělo až do tmy, což na to, že to bylo snad posledního října, tak to bylo docela i pršelo a to, tak jako nakonec to teda vyšlo pěkně, no. Tady máte naše sousedy, jak jsme si na tu lavičku potom tak hezky sedli a vyfotili se. A myslím, že poslední fotka ještě tam bude. Jo, to je takový můj vtípek, že lavička je světoznámá, už si jezdí z celého světa lidi fotit. A tohle je tedy běloruská delegace, která se přijela inspirovat. Takže takový, jenom tak jako, že budeme možná inspirací i pro další, možná v budoucnu i demokracie. No a tak vlastně vypadá v dnešních dnech, jsme to tak jako vyfotili, aby jsme zachytili tu náladu toho vnitrobloku. A také doufám, že teda v létě to využijeme a že se nic nestane. Ona je pěkně ukotvená těmi lany a sedí na takové konstrukci, vypadá to hodně bytelně, je to pěkné. Takže už tam na ní stál i sněhulák, to jsem nestačila vyfotit. Takže děkuji za pozornost. Moc děkujeme Katce Sachrové a já předám slovo mé kolegyni Sylvii Hašlové, která vám krátce představí několik podnětů, jejichž autoři tady dnes ze závažných důvodů, například ochořeli nebo jsou zahraničí nebo tak, dnes s námi nemohli býti a tak jejich nápady a naši společnou práci představíme za ně. Prvním takovým projektem je Zapomenutá zahrada v Plzni. To je podnět, který se s námi táhne již od samotného prvního ročníku Pěstuj prostor. Tento podnět nám dal do otevřené výzvy ENVIC, občanské sdružení ENVIC, a v Zapomenuté zahradě již proběhla celá řada věcí od prvního mezinárodního workcampu, který jsme v Plzni právě spolu s ENVICem pořádali, přes spoustu dalších věcí, o kterých vám Sylvie poví. Tak autor podnětu na obnovu Zapomenuté zahrady přichystal tuto prezentaci, bohužel, jak už Marek říkal, z důvodu toho, že ochořel, se nemohl dostavit, ale zařadil tam i slavnosti světla, které sice neproběhly v rámci žádného projektu Pěstuj prostor, ale chtěl tím nejspíš ukázat, že zahrada žije, nejenom na podzim, kdy tam pořádají slavnosti jablek, ale i během dalších akcí, například loni se zapojili do festivalu světla Blik Blik. Tady jsou již zmíněné slavnosti jablek, které pořádají už čtvrtý ročník. Místní si tam můžou vyrobit povidla, moštovat jablka a podobně. A teď už se dostáváme k tomu hlavnímu projektu, který proběhl v rámci Pěstuj prostor a dostali jsme na něj grant od městského obvodu Plzeň 1. A to je výsadba 4 ovocných stromů. Možná si říkáte, proč jsou ty stromy takhle bytelně ohrazeny. V blízkosti zahrady chová soused kozy, které často utíkají. A proto během akce, kdy několik příznivců zahrady společně stromy vysázelo, museli vytvořit i takto bytelné ohrady. Tady se dostáváme k pramenům na Roudné, to je taky jeden z nejstarších projektů realizovaný v rámci otevřené výzvy Pěstuj prostor, vlastně už od roku 2014. Marku, poprosím další slide.
Ano, v roce 2014 dal Míra Čížek, student architektury, podnět do otevřené výzvy Pěstuj prostor do grantové kategorie a získal tehdy na to malý grant. On se svou přítelkyní tak se přestěhovali na Roudnou a oblíbili si místo u pramenů, které, jak se brzy dozvíte, tak má své důležité místo v rámci plzeňské historie, avšak ještě před několika lety bylo docela zanedbané a vlastně nepatřilo úplně mezi návštěvní lokality, ať už místních obyvatel, či Plzeňanů z jiných částí Plzně. Jim se to místo tak líbilo, že se to rozhodli změnit a na Roudné je taková silná, stmelená komunita, takže se jim to i povedlo. A jak vám zase řekne Silvie? Pro ty z vás, co prameny neznáte, přestože jsou poměrně blízko centra, spousta lidí neví, kde se nachází. Tady můžete na mapě vidět, že jsou hned pod Lochotinskou fakultní nemocnicí. A tohle místo je poměrně významné v plzeňské historii, protože v minulosti napájeli kašny, ty prameny napájeli kašny na náměstí a postupně, jak už Marek říkal, pozbývali svého významu a pustli. A to se právě Míra Čížek svým podnětem rozhodl změnit a od roku 2014, kdy dostal grant v rámci Pěstuj prostor, se svými sousedy a kamarády pořádá dobrovolnické brigády, v rámci kterých místo zbavili přebujelé vegetace, vyzbírali odpadky, vytvořili tam takovéhle lavičky, ale nejde tam jenom o jakoby fyzickou proměnu toho místa, ale pořádají také různá setkání s pamětníky. A v těch úpravách jim pomohli o rok později i zahraniční dobrovolníci v rámci mezinárodního dobrovolnického workcampu, který jsme pořádali. V rámci tohoto týdne tam vznikl například můstek přes prameny, takovýhle pařezový stůl a podobně. A tady už se dostáváme k tomu, co u pramenů přibylo letos. Během několika dlouhých večerních diskuzí s místními jsme řešili, jak ty prameny posunout dál, co tam vytvořit nového, protože ty základní úpravy už tam byly hotové a rozhodli jsme se společně, že by bylo fajn vytvořit takový netradiční informační systém, který by návštěvníkům přiblížil historii tohoto místa. A tady už vidíte první z prvku, který v rámci toho systému vznikl. Zatím bohužel kvůli počasí není ještě úplně hotový, ale vidíte, jak to zhruba bude vypadat. Ty kameny tvoří takovou stezku. Nazvali jsme to cesta zpět k pramenům. Vedou proti proudu pramenů a zároveň proti proudu času, takže se tady můžete od doby někdy před 9000 lety projít až do současnosti. Bude tam zhruba 15 různých významných dat z historie tohoto místa. Až spadne sníh a vystoupí teplota nad, do takových stupňů, že bude možné na ty kameny sprejovat, tak na ně budou nasprejovány tyto nápisy, takže už tomu mnoho nechybí. Dále v okolí pramenu vznikly tři informační cedule. První z nich, nebo jedna z nich je o gravitačním vodovodu, který, jak už jsem říkala, napájel prameny na náměstí, kašny na náměstí a ve své době se jednalo o poměrně unikátní technickou stavbu. Ten prochází štolou pod vrchem Všech svatých a třetí cedule informuje o osadě Amerika, která se u pramenů nacházela a zanikla v souvislosti se stavbou nemocnice. Já bych v této chvíli doplnil jenom jednu takovou částečně zábavnou, částečně smutnou informaci. Ono to vypadá na první pohled krásné, jak je to pěstovat veřejný prostor. Ne vždycky je to úplně jednoduché a občas na nás čekají překážky, které by člověk dopředu úplně nečekal. Když se podíváte na ten obrázek vlevo dole, štola u Všech svatých, tak
Momentálně řešíme problém s některými pracovníky správy veřejného statku města Plzně, kteří, ač tato cedule byla oficiálně povolena radou městského obvodu Plzeň 1, tak se na nás bohužel dosti nevybíravým způsobem obrátili s tím, že ji okamžitě odstraňují a posílají nám fakturu za její odstranění. A důvod je prý takový, že ve štole se nachází jedovatý plyn a tato cedule by měla přilákat všechny kolem jdoucí k tomu, aby se přes zazděný vchod do štoly prokopávali a otrávili se tímto jedovatým plynem. Já ovšem doufám, protože se správou veřejného statku dlouhodobě spolupracujeme, že je to opravdu jenom marginální záležitost některých lidí, kteří tyto projekty nechápou a nepochopí a že se vše brzy napraví. To jenom, když budete pěstovat veřejný prostor s námi, tak se můžete dočkat i takovýchto zábavných epizod. Děkuji Markovi za zábavnou vsuvku. Podobné záležitosti řešíme průměrně jedenkrát do měsíce, takže bychom vám mohli vykládat dlouho. Já bych spíš řekl jedenkrát do týdne. Ale přesuneme se raději ke třetí části toho nového informačního systému, což je takzvaný fotostrom, na kterém vybrali jsme jeden strom u pramenů, který je ovinutý takovýmto banerem s fotografiemi z posledních 3 let, kde si můžete prohlédnout, co se tam teďka v těch uplynulých 3 letech dělo. A teď bych ráda ještě nebo Marek to uvede? Ne každý podnět tak je složitý, dlouhodobý, vyžaduje zapojení, aktivní zapojení veřejnosti, komunitní plánování a Bůh ví, co všechno. Někdy stačí pouze zavolat na správné místo a někdo se toho chytne a vyřeší to sám a to se stalo třeba v tomto případě. Tohle byl asi zatím nejjednodušší podnět, který jsme řešili, a to chybějící nájezd pro kočárky vedle Alberta na Vinicích. Ten Albert patří, jestli si to dobře pamatuji, společnosti Intercora a vyřešil to 1 až 2 e-maily. Tak, to byl výběr letošních projektů z negrantové kategorie. Ještě jsme si pro vás připravili nějaká videa a krátká videa a po těchto videích tak se pustíme do kategorie grantové. Videa se týkají letošního mezinárodního workcampu Pěstuj prostor, který probíhal na březích řeky Radbuzy. Těm se věnovali již po třetí. Tady vidíte výrobu nových mol přímo na městské plovárně. Zvolili jsme novou technologii, kdy mola vynáší PET lahve a jsou asi o polovinu lehčí než původní mola, takže kdyby přišla povodeň, tak je vytáhneme rychleji. Byla to skvělá akce nejenom vlastně tím, že se zase do toho zapojila spousta dobrovolníků místních i mezinárodních. My jsme v té výrobě mol pokračovali i po workcampu. Proběhly ještě asi další 2 nebo 3 workshopy s místními obyvateli, ale i tím, že nám vlastně PET lahve, abychom ta mola mohli vyplnit, tak nám sbírala, dalo by se s nadsázkou říct, skoro polovina Plzně, včetně některých odborů magistrátu města Plzně. Potřebovali jsme několik tisíc PET lahví. Jestli nevíte, co to je mezinárodní workcamp, tak to je taková forma dobrovolnické práce, kdy se dobrovolníci z celého
můžou být z celého světa, různé země, tak mají nějaké dohody s jinými zeměmi. V každé zemi je nějaká vysílací, přijímací organizace, která ty dobrovolníky vysílá nebo přijímá. Tak se rozhodnou, že stráví své léto aktivněji než třeba válením na pláži a vyjedou do nějaké země, přihlásí se na konkrétní workcamp, na konkrétní místo a na konkrétní typ práce. Zaplatí si letenku nebo jízdenku a na místě dostanou byt a stravu a pracují 6 hodin denně. Ty workcampy jsou většinou dvoutýdenní a užijí si přitom spoustu legrace. Jako třeba tady, kdy se první molo, když se spouštělo na vodu, tak vedoucí workcampu si řekl, že přece jenom těm dobrovolníkům za to, jak se krásně podíleli na výrobě, ten den nebo ten akt trochu zpestří a pustil molo proti proudu řeky a pak jsme asi 3 hodiny se ho snažili dostat zpátky na plovárnu za pomoci několika lodí a lidí pádlujících na mole a tak dál. Nepůsobili jsme letos v rámci workcampu jenom na samotné plovárně. Upravovali jsme i místo u takzvané skůře sportovního klubu u řeky, kde jsme na betonové zítky dělali dřevěná posezení a vůbec to místo celkově prosekávali, čistili, vybudovali tam novou stezku podél řeky. A toto je další místo, na kterém jsme působili. To je další místo, na kterém jsme působili, to je břeh naproti plovárně, kde byla v historii za první republiky, ještě vlastně před začátkem první republiky, tak se tam nacházela takzvaná opalovací loučka. To místo bylo v soukromém vlastnictví Pietovy papírny a městská plovárna tak si tam pronajímala pozemky. Lidé se tam mohli přeplavit převozníkem a protože to byl slunější břeh než na samotné plovárně, tak se tam vlastně vyhřívali a opalovali. Tehdy to byla horká novinka, protože ještě víceméně do konce 19. století tak slunění bylo považováno za nezdravé a plovárny se nedělali otevřené, i když byly vlastně venku třeba u řeky, ale dělali se zakryté střechou, aby právě na plavající nesvítilo to nezdravé sluníčko. Takže až na počátku 20. století tak lidé změnili přístup a začali se slunit. Tady v rámci teda vzpomínky na tuto báječnou historii, tak ve spolupráci s architektkou Cíny Pertovou, tak vzniklo několik takových lehátko, sedátko, dřevěných platform. Ta největší má rozměr 8x4 metry. Je do ní zasazen i strom, respektive ten strom už tam rostl a my jsme okolo něj zasadili tu platformu. Platforma může sloužit jako pódium, jako molo. Můžete si na ní lehnout, sednout, klouzat se z té vlny dolů. Pak je tam ještě jedno takové menší lehátko a dvě takováto sedátka, my jsme je nazývali teenagerská sedátka, že si jako na to vyskočí a budou klátit nohama, jak to dělají rádi třeba na těch zábradlích na zastávkách, ale zjistili jsme, že mají i další doplňkové funkce, že třeba když chodí lidi běhat okolo řeky, tak se na to vyvěsí, ať už břichem či zády a zjistili jsme na dalších místech, jako třeba na Božkovském ostrově, že vlastně podobný tvar, tak mají i prvky street workoutových hřišť, takže je to vlastně i taková rozcvičovací lavička. Já bych ještě chtěla dodat k těmto dvěma videům. Možná jste si všimli, že jsou trochu roztřepaná. Není to tím, že máme špatné kameramany,
Ale je to proto, že tahle videa nám natočila francouzská dobrovolnice, která přijela, která tady byla poprvé na WorkCampu v roce 2014 a loni se nabídla, že zdarma přijede znovu jenom proto, aby nám natočila tyhle videa z WorkCampu. Takže nás těší, že se dobrovolníci vracejí, že se jim tady líbí a vidí v té naší práci smysl. Tak. Já bych možná bych teďka zařadil krátkou pauzu. O této krátké pauze, tak vám zároveň, pro ty z vás, kteří nechtějí tady mezi sebou konverzovat, ale myslím, že je tady spousta zajímavých osob a osobností, takže se určitě vyplatí konverzovat. Ale pokud chcete, tak můžete sledovat další zajímavé video. A to je tentokrát video z loňského plzeňského dne architektury, který pořádal náš kolega Petr Klíma. Video je to velmi zajímavé a netradiční. Provází ho známý moderátor Michal Jančařík svým hlasem, tak si můžete užít i toto pokoukání. To video je delší, má asi 10,5 minuty, tak proto jsme zvolili raději tu prezentaci v rámci přestávky. A pokud si ho neužijete teďka ještě dostatečně v klidu, tak vás vlastně tím chceme navnadit, abyste ho shlédli ještě na našem YouTubeovém kanálu, kde se v nejbližší době objeví. Takže dejte si něco na baru, viděl bych to tak na 15-minutovou přestávku a pak se vrhneme vlastně na... Nechci říct na to nejzajímavější, ono to bylo všechno nejzajímavější, ale na to, co se odehrálo v rámci grantové kategorie, to znamená, co si jak vymysleli, tak upekli z převážné části autoři podnětů sami. Šestý ročník Dne architektury v Plzni začal ve vodách řeky Radbuzy projížďkami v dračí lodi Pilsner Dragons. Hladina byla klidná, bylo pod mrakem a nepršelo, ale to se brzy mělo změnit. Průvodci Kateřina Cibulková a Petr Klíma, který obsadil místo bubeníka, během plaveb vyprávěli o budově filtrace plzeňské vodárny, o doudleveckém areálu někdejších spojených strojíren a o architektuře plzeňské papírny nebo o areálu dnešního DEPA 2015. Dostalo se i na parní mlýn Lindakr a Klobasa, regulaci řeky nebo Wilsonův most. Jedním ze dvou přístavů dračí lodě bylo během dopoledne molo T.J. Prazdroj. Když se k němu drak přiblížil, vypadal, jak se patří výhružně. Po každé výšce se vodní turisté vystřídali. Na molu je kromě trenérky Kateřiny vítal i její pes. Posádka plzeňských draků vozila fanoušky industriální architektury a vodáckých dobrodružství nezištně a s vedovou několik hodin. Ruku k pádlu ale přiložili i někteří nadšenci. V místech areálu DEPO 2015 byl nejdřív cukrovar, pak vozovna, stání a dílny elektrických podniků. Dnes DEPO žije kulturou. Během druhé projížďky začalo pršet. Nejdůležitější spojnicí mezi areály DEPA a papírny i příhodným místem vyhlídek je papírenská lávka. Areál plzeňské papírny vznikal od roku 1871. V jedné z historických budov už několik let funguje kulturní centrum Papírna Plzeň. Najdete tam mimo jiné příjemnou kavárnu a díky vyhlášené hudební dramaturgii i výborné koncerty. Dlouho opuštěná městská plovárna
začala ožívat v roce 2014. Odpoledne pokračoval Den architektury komentovanou prohlídkou areálu DEPA. Vedl ji historik architektury Jan Andrle. Spolu s Petrem Klímou přiblížili účastníkům historii území od vybudování cukrovaru v roce 1869 po současnost. Déšť neustával, ale návštěvníci se schovali do páštěnek a pozorně poslouchali. Věnovali se především stavbám elektrických, později dopravních podniků města, tramvajové remíze, hale těžkých oprav a autobusovým garážím. Na nádvoří jejich pozornost upoutaly monumentální objekty Čestmíra Sušky. V tom trochu pochmurném dni byla syrová estetika interiérů haly těžkých oprav ještě působivější než jindy. Základ baru v kavárně DEPA tvoří původní dílenské registratury. Industriální atmosféry má DEPO i dnes na rozdávání. S průmyslovou historií DEPA ladí i náplň otevřené dílny Makerspace, kde můžete řezat, vrtat i svářet. Druhá v řadě byla prohlídka areálu plzeňského Prazdroje s architektem Markem Marovičem. Marek poutavě mluvil o někdejší vile vrchního ředitele a vrchního sládka, budově štoků a spilek, která dnes slouží jako návštěvnické centrum, i staré varně. Od roku 2004 v ní najdete smyslovou expozici o pivu a jeho výrobě. Pořád drobně pršelo, a tak se celá skupina ukryla pod železobetonovou konstrukci zastřešení prostoru u haly výstavu. Dodnes je tady část kolejí i s vagonem měšťanského pivovaru. Procházka pivovarem končila u kroftových domů. Kromě zaměstnaneckých bytů zde fungovaly i dvě jídelny s kuchyní a lázně. V uliční fasádě budov dodnes najdete stopy po kulkách z doby bojů o osvobození Plzně. Poslední prohlídka představila obdivovatelům plzeňského industriálu areál papírny. Ještě předtím se ale kavárna v papírně proměnila v architektonickou dílnu pro děti, kterou vedli Zuzana Spořilová a Aleška Čeňková. Není příliš mnoho dílen a workshopů pro děti, které se zabývají tématem architektury, protože je to téma, které vlastně spojuje jak teda architekturu, tak pedagogiku a je hodně vlastně těžké tyhle ty dvě věci skloubit. My jsme nechali děti na základě nějaké inspirace vytvářet město průmyslové, nebo respektive přetvářet průmyslové město. Byli jsme úplně z toho překvapení, jak moc byli tvořiví a že se vlastně i rodiče stali dětmi. Tenhle velkorysý a velmi příjemný prostor byl v minulosti součástí třídírny papíru. O tom, proč byl Den architektury 2016 v Plzni věnovaný průmyslové architektuře, mluví jeho dramaturg a koordinátor Petr Klíma. My jsme si téma industriální architektury vybrali už během loňského dne architektury, který jsme věnovali moderní a modernistické architektuře. A protože jsme se tou industriální architekturou zabývali už před 4 lety, v roce 2012 jsme měli jednu procházku, kde jsme se byli podívat na DEPO a na papírnu a došli jsme až do Světovaru. A letos nás zajímalo to, jak se část těchto areálů změnila. Proto jsme i jako téma našich podzimních přednášek zvolili industriální architekturu a její transformaci, nazvali jsme to postindustriál. První část prohlídky papírny probíhala pod střechou. Není divu, že návštěvníků pořád přibývalo. Mohli se přesvědčit, že podobně jako v DEPu jsou stopy minulosti dobře patrné i v papírně. Její historie sahá do roku 1871. Už 2 roky na to papírna zahájila výrobu, ale záhy zkrachovala. Roku 1878 továrnu koupili bratři Pietové z Alsaska. Teprve pod jejich vedením začal podnik prosperovat. Většina dnes památkově chráněných budov, třídírna, část celulózky nebo kotelna, pochází z konce 19. století. Po oblídce interiéru zamířila skupina v čele s průvodkyní Kateřinou Cibulkovou ven. Pořád ještě pršelo, přítomní architektoničtí nadšenci ale i tak obdivovali přísné formy funkcionalistického skladu, propojeného s třídírnou subtilním můstkem, nebo romantickou historizující krásu někdejší kotelny s neomítnutým cihelným zdivem.
Předobrazy její architektury bychom nalezli zejména ve Velké Británii. Dominantou celého území zůstává štíhlý 100 metrů vysoký komín z roku 1920. Netrvalo dlouho a účastníci prohlídky došli až k Papírenskému parku. Prohlídka papírny skončila v hale, kde se donedávna proháněly motokáry. Tenhle krásný ojedinělý prostor si v zápětí podmanila tanečnice a performerka Markéta Vacovská. Kolem dneska bylo oživit pohybově nebo vizuálně obrovskou papírenskou halu. Snažila jsem se vycházet vyloženě z prostoru haly, z různých linií, z historie, z atmosféry toho prostoru a nějakým způsobem to tělesně stvárnit. Tak zabývám se mimo jiné i žánrem site specific. Je to performativní žánr, který je vždycky zasazen do nějakého kontextu prostorového. Den architektury zasvěcený industriálnímu dědictví skončil projekcí filmů Zbůh 2015 a Requiem za Detroit. Ačkoliv počasí programu nepřálo, přinesl šestý ročník radost návštěvníkům i organizátorům a my už se můžeme pomalu těšit na to, co přinese ročník příští. Sedm statečných, kteří podali svůj podnět do grantové kategorie a odborná porota jejich nápady shledala dobrými. A jako první přichází na řadu Jana Eismanová z Kolárovy ulice, která se spolu se svými sousedy rozhodla, že by Kolárka měla vypadat trochu jinak. Halo, halo. Dobrý večer. Já jsem nějaká Jana z Kolárovy ulice a řeknu vám něco o tom, jak to u nás v ulici vypadá. Tohle je současný stav naší ulice. To, co mě vedlo k tomu, že jsem podala podnět u Pěstují prostor, je to, co právě vidíte na fotografii a to, že ta ulice nevypadá úplně hezky. Já jsem měla, tady vidíte zbytky truhlíků, který dneska už tam teda aktuálně nejsou. Naším cílem spolu se sousedem, za kterým jsem zašla, s tím, že ta ulice úplně není hezká, bylo to, abychom do ulice dostali trochu zeleně a od zeleně jsme se dostali k tomu, že ta ulice řeší svoji jiný specifický problémy. Jako třeba čistotu, bezpečnost, parkovací místa.
Spolu se sousedem jsme uspořádali dvě takové setkání, na které skoro nikdo nepřišel. Nicméně se v ulici vytvořila taková základna lidí, který to trochu zajímalo. A našli jsme si architekty z Prahy, který nám s tím pomohli, abychom s tou ulicí něco udělali. Ty fotky, které běží, zatímco tady říkám pár informací, tak trochu zmateně a nesourodě, tak to jsou fotky obyvatel, kteří se s tou ulicí už v tuhletu chvíli snaží něco dělat. I my se teda snažíme něco dělat. Tady vidíte první výsledky naší práce. Tohle to je konkrétně ze dne sousedů, kdy jsme se snažili přilákat lidi na to, aby přišli na tuhle akci, aby se dozvěděli o tom, vlastně, co s projektem máme, nebo s tou ulicí, co máme v plánu a co ten projekt by měl do ulice přinést. To, co je možná problémem celého projektu, je to, že to ty lidi moc nezajímá. To znamená, že na akce nechodí moc lidí. Nicméně my se nevzdáváme a věříme, že do budoucna se s tou ulicí něco stane. A aktuálně to, co se děje, nebo co je výstupem toho našeho projektu, je to, že jsme si od architektů z Prahy nechali udělat takový nákres, takovou ideovou skicu toho, jak by ta ulice mohla vypadat. Tohle je fotka z našeho prvního takového důležitějšího setkání, kde jsme si řekli, pozvali jsme si ty architekty, kteří nám řekli, jak se to vlastně má dělat a co s tím můžeme udělat. Jedním z těch výstupů z projektu byla i výstava v ulici, která probíhala jeden měsíc. Tady vidíte ty výstavní panely. Zabývali jsme se tím, jak to v ulici dřív vypadalo, co je tam, jaký tam jsou záchytné body, na čem se dá stavět do budoucna. A tohle to je fotka z vernisáže, kde jsme se snažili opět přilákat lidi a ukázat jim, že ta ulice žije, že se tam dají třeba opíkat špekáčky a chodit na pivo a tak dál. Tohle to je fotka z té výstavy. To, co je zajímavé, že ta budova zatím už nestojí. Tam se aktuálně teď staví bytový dům, takže i bez našeho přičinění ta ulice prochází změnou. A co je možná zajímavé, že ta firma, která tam ten bytový dům staví, s náma chce navázat spolupráci a jsou proto, aby se v té ulici něco změnilo, aby tam bylo víc zeleně, aby tam bylo bezpečno, aby se tam líp parkovalo, aby se tam prostě dobře bydlelo. Takže to, co je naším cílem, je vytvořit z Kolárovy ulice lepší místo pro život a doufám, že se nám to podaří. Pokud byste se chtěli podívat na dokument z jednoho dne v Kolárce, tak se můžete podívat na My Street Films. Společně s jednou kolegyní kameramankou jsme natočili takový 10-minutový dokument. Takže. A tady poslední fotka, to je výstup vlastně z projektu, jak by ta ulice mohla do budoucna vypadat, pokud bude politická vůle a dostatek peněz. Tak tolik asi za mě. Děkuju. Tak děkujeme Janě, držíme Kolárce palce. A jak už Marek říkal, podněty v otevřené výzvě se nemusí vždy týkat nějaké fyzické úpravy místa, ale můžou to být i nápady na vzdělávací projekty a příkladem takového je protivzdušná obrana Plzně, kterou vám teď představí Martin Váňa z Asociace recentní archeologie. Mohu se přijít nějaké ukazovátko? Děkuji. Tak dobrý večer, já jsem Martin Váňa z Asociace recentní archeologie a představím vám projekt Protivzdušná obrana Plzně, v rámci kterého jsme mapovali objekty protiletecké obrany z doby druhé světové války. Podobně jako křížky a vetřelci mapují objekty drobného umění ve veřejném prostoru. Ta letecká obrana vypadala tak, že především kolem města tak byly baterie protileteckých děl flak, které byly doplněné o zaměřovače, které naváděla ta děla na letící spojenecké bombardovací svazy
a pak tam byly světlomety, které osvětlovaly ty letecké svazy a různé radary. Další částí letecké obrany byly vojenské i civilní kryty, kterých bylo na území města několik desítek. Některé z nich se dodnes zachovaly, jako třeba tady ty dva v areálu Škodovky, ale jiné v průběhu let zanikly kvůli nové výstavbě, což je případ těch dvou krytů. V rámci protiletecké obrany byly i nějaké méně typické objekty, třeba dřevěná maketa Škodových závodů, která na sebe měla strhnout spojenecké bombardování a odklonit je od skutečné Škodovky. Potom různé opevněné objekty na letišti a další objekty. Tady jsou nějaké prameny, ze kterých jsme čerpali. Především jsme používali staré letecké snímky, potom různé jiné archivní prameny, také data z leteckého laserového skenování. Velmi nápomocní nám byli i pamětníci a spousta objektů tak se dodnes zachovala v terénu, takže jsme mohli archeologicky zkoumat. Tak to už vypadá ta výsledná mapa. Jsou tam ty jednotlivé objekty protivzdušné obrany, které si můžete rozkliknout a zjistit si o nich další podrobnosti. Tento snímek už není aktuální. Od posledního týdne, kdy nám vyšel článek v radničních listech, tak se nám ozvali další pamětníci a přidali jsme tam další objekty. Mapu jsme vydali i tiskem. Tato mapa se zaměřuje hlavně na vojenské objekty a seženete ji v infocentru na náměstí Republiky anebo tady v recepci, anebo po přednášce u mě. Projektu jsme založili i skupinu na Facebooku, do které se můžete přidat. Publikujeme tam informace o různých nově nalezených objektech protivzdušné obrany. Diskutujeme tam tuto problematiku a informujeme o našich dalších akcích. A na podzim tak jsme uspořádali i terénní seminář pro studenty církevního gymnázia, kde si studenti mohli vyzkoušet na jedné z dochovaných pozůstatků protiletecké baterie, si mohli tam vyzkoušet různé archeologické metody, jak se zkoumají tyto objekty. Ten seminář jsme prováděli na baterii u Lhoty, která je takovým typickým případem, jak vypadají tak pozůstatky takovýchto objektů. Za války se tam nacházela baterie protileteckých děl, ze kterých se dodnes zachovaly jenom dva okopy a protiletecké zákopy. Zbytek těch objektů tak byl zničen při stavbě vojenského letiště. No a ti studenti si při tom semináři mohli vyzkoušet různé archeologické metody, mohli si zkusit zaměřovat s GPS-kou, hledat objekty pomocí snímků leteckého skenování, hledali pomocí detektoru kovu, zaměřovali teodolitem. A ozvalo se nám i několik pamětníků, ten nejzajímavější z nich tak byl tento pán, to je pan Jaroslav Kejha, který dětství prožil v osadě Amerika, blízko které se nacházela protiletecká baterie. A pan Kejha kromě toho tak je také elektrotechnickým inženýrem a celý život se zajímá o vojenskou techniku, takže si velmi podrobně pamatoval, jak ta protiletecká baterie blízko jeho bydliště vypadala. No a podle jeho vzpomínek tak jsme vytvořili tento velmi podrobný model této baterie. Ten model vytvořil tady kolega Šaman a je v modelování velmi dobrý. No a s panem Kejhou tak jsme natočili i krátký dokumentární film, do kterého jsme zařadili i ty záběry z modelu té baterie. Ten film tak si můžete přehrát na YouTube anebo po prezentacích, pokud bude zájem, nebo mi to organizátoři dovolí, tak můžeme si to přehrát i tady. To je ode mě vše. Ten projekt mapu naleznete na této adrese a kdyby vás zajímaly další aktivity Asociace recentní archeologie, tak na této adrese. Děkuji za pozornost. Děkuji Martinovi. A teď bych sem ráda pozvala Lenku Ťoupalovou, knihovnici z Vinické knihovny, která se rozhodla, že jsou jí prostory knihovny malé a zvelebí i místo před knihovnou, aby ho mohli využívat čtenáři knihovny. Dobrý den, já jsem Lenka Ťoupalová, pracuji v knihovně města Plzně, konkrétně v knihovně na Vinicích. Tady už vidíte obrázek, takhle vypadá ten prostor před knihovnou, jelikož
ty knihovní prostory jsou velice malé, tak já většinu lekcí pro děti nebo besed na rozvoj čtenářské gramotnosti jsem dělala před knihovnou. Takže jsme se rozhodli, že ten prostor, to je ještě ten původní stav, zvelebíme na takový čtenářský koutek, jakoby oázu, aby jsme tam zaprvé mohli dělat ty lekce pro děti, ale aby obyvatelé Vinic to tam měli příjemné a mohli tam posedět, přečíst si knížku. Takže začali jsme ovšem stojanama na kola. To bylo na podmět Aleše Hejny, který jezdí s dětma na kole si půjčovat, aby bylo kde zaparkovat, takže pro čtenáře jsme udělali stojany na kola před knihovnou a tady už vidíte, to byla první akce. Tento projekt jsem dělal na několik fází, takže začalo se truhlíkama, kde jsme osazovali truhlíky, pomohli nám děti a místní obyvatelé bohužel se zas až tolik nezapojili, co jsme doufali, takže to bylo na dětech a sem tam přišla nějaká maminka se svými dětmi, teda se zapojit. To jsou děti z družiny. No a hned na to se instalovaly houpací sítě, které jsou teda hodně využívané jak dětmi, tak vidíte, že maminky tam taky chodí si poklábosit a odpočívají. Chodí tam i teenageři. Má to velký úspěch, ty houpací sítě. Je to takové něco jiného, co tam ještě jakoby na tom sídlišti není. To byla druhá fáze. V třetí fázi projektu, to už jsme potřebovali jakoby větší pomoc, to se opravovaly lavičky, instalovaly se knihobudky a mezi tím taky byl teda workshop, taková jakoby měkčí činnost. Pozvali jsme si lektorku, která učila pléct houpací sítě. To byly fotky ze semináře, plus jsme vyráběli polštáře, jakoby relaxační do těch sítí. To byla jedna taková činnost, čím jsme chtěli teda ozvláštnit ten projekt. A tady už teda stloukáme lavičky, pódium a instalujeme knihobudky. To se všechno dělalo jakoby postupně. Jak jsem říkala, nezapojilo se až tolik lidí z řad veřejnosti, i když ta propagace si myslím, že byla v celku velká. Poslali jsme všem svým čtenářům, máme jich asi 700, jsme poslali e-maily a SMSky, tak nakonec se jich vlastně taky zapojilo minimálně a vyvěsili jsme letáky na školu, na školky, do vchodů, ale moc velký zájem těch lidí, že by přišli pomoc, teda nebyl. Pomáhali i děti, se zapojili, ty byly velice šikovné, vrtali, natírali a tak. Ty to bavilo. Já jsem chtěla říct, že návrh toho zpracování nám udělali architekti Tomáš Král a Irena Šebová ze společnosti Architektura Made. My jsme původně měli teda trošičku jakoby jinou představu, úplně ne až tak reálnou, ale nakonec se nám ten jejich nápad, tady už vidíte ty knihobudky, já to jenom dopovím, ten jejich nápad zdál vlastně upravit celý ten prostor a opravili jsme ty lavičky, co tam byly, na některých jsme teda instalovali ty knihobudky, tak se nám zdal vlastně jakoby logický. Jelikož ono, když vedle něčeho rozbitého postavíte něco nového, tak to potom vlastně celý jakoby zanikne, nebo se to schodí, že jo, to nový. Tak jsme se pustili do oprav, udělali jsme tam i stolečky k některým těm lavičkám. Jinak ty knihobudky fungují tak, že obyvatelé mohou nosit své nepotřebné knihy z domova, volně je tam vkládat, my tam taky dáváme některé odepsané knihy, co už nevyužijeme ve fondu, a zase si je volně odnášet, teda domů, když si tam vyberou. Zjistili jsme, že tam chodí i teď v zimě vybírat, takže zájem o to je. A i nám teda nosí docela hodně knih, co jsme byli překvapení, že
že to funguje docela dobře, ty knihobudky. No to už jsme zase na začátku. Tak tam jste viděli potom ten konečný stav. Děkuji. Tak děkuji Lence a teď se přesuneme z Vinic kousek na jih do areálu bývalých Lochotinských lázní. Já sem pozvu Lukáše Máchu z iniciativy Maják Plzně, který vám řekne něco o domku strážce Kopeckého pramene, poslední budově, která se z těchto lázní zachovala. Díky. Tak, dobrý večer. Tak já nejprve předám slovo kolegovi, Pavlu Motejzíkovi. Dobrý večer, já jsem Pavel Motejzík, to je kolega Lukáš Mácha, jsme z Majáku Plzně. Vidíte naše logo, kde vlastně i ten maják máme, je to vlastně věž pivovarská, asi všichni ji znáte. Na úvod se sluší taky poděkovat, tak bychom chtěli poděkovat iniciativě Pěstuj prostor a také městskému obvodu Plzeň 1. A tady už vidíte jednu z pohlednic, kolega Lukáš je velkým zvědatelem starých pohlednic a vlastně i na těch pohlednicích jsme viděli, jak moc hezké ty Lochotinské lázně kdysi byly a vlastně na podzim 2011, když jsme se o ně začali zajímat, tak byly velmi zanedbané a spustlé a od té doby už se to velmi změnilo. Nicméně tohle je ta dávná historie někdy během 19. 20. století, kdy tam ještě byl původní skleník, vzadu vidíte vlastně ten císařský sál s restaurací a jediné, co vlastně zůstalo dodnes, je tady ten Lochotinský pavilonek. Tohle je tedy ta první naše iniciativa, co se nám povedlo obnovit. Požádali jsme tehdy o peníze v nadaci Vodafone, získali jsme asi 105 tisíc a ve spolupráci se správou veřejného statku jsme vlastně obnovili tady ten pavilonek chodkovo sedátko, už se bohužel nepovedlo v té tehdejší podobě, ale je v současném uměleckém stylu. Na to navázala obnova oblíbeného Lochotinského poustevníka. Tam dodnes děláme takovou oblíbenou akci v době adventu, vlastně betlémské světlo, takže i tady vidíte, to je jedna fotka z toho, že si tam lidi vlastně mohou dojít a vzít si domů tedy betlémské světlo od toho Lochotinského poustevníka a ten tam dodnes tedy sedí v té jeskyni. Tak, děkuji. A teď už se tedy dostáváme k tomu našemu loňskému projektu, který jsme přihlásili právě do Pěstuj prostor. Zde vidíte historickou mapu, na které můžeme vidět Lochotinskou kolonádu a vpravo od ní vlastně domek strážce Kopeckého pramene. To je takový pozapomenutý objekt, který přežil i právě tuto kolonádu, která byla zbořena v roce 1883 a dodnes se tedy nachází na Lochotíně, ale moc se o něm nevědělo. A my právě v rámci projektu nechali zpracovat stavebně historický průzkum, který tedy zpracovával inženýr Jan Anderle a získali jsme tedy více, dozvěděli jsme se tedy více právě o tomto domku. Tady už vidíte, jak ten domek dnes vypadá, je tedy v zuboženém stavu a můžete tedy vidět, že je tam i ten přístup omezený, bylo poměrně náročné se do domku dostat, protože byl i zazděný. Bylo tam tedy umožněno alespoň částečně, aby se ten stavebně historický průzkum mohl provést, tak alespoň částečně jsme se tam tedy dostali. A můžete vidět i pana architekta Jana Soukupa, který také tedy dohlížel na ten historický průzkum. Zde již můžete vidět vpravo dochovanou dýmníkovou kuchyni, to je tedy jeden z těch původních prvků zajímavých, který se v tom domku dochoval, a pak tedy vlevo je vidět ta předsíň, která tedy ještě tam jsou dveře, které vedou do další místnosti, do které se tedy již bohužel nebylo možné dostat, jelikož v loňském roce tam již spadla střecha, jak je vidět na této fotografii. Nicméně ten domek se tedy dochoval v té podobě vlastně z toho 19. převážně z 19. století. Jeho první písemná zmínka tedy bylo zjištěno, že pochází z roku 1849, kdy vlastně ty lázně, které tehdy neprosperovaly, odkoupil měšťanský pivovar. No a toto už je z vlastně z vycházky, kterou jsme pořádali, komentovaná vycházka z Lochotinského parku až který k tomu domku strážce Kopeckého pramene. To je u poustevny v Lochotinském parku. Tam jsme tedy návštěvníkům pověděli více k historii
a dovedli je vlastně k prameništi toho kopeckého pramene, léčivého pramene, který se dnes tady nachází, je obklopený vlastně areálem nemocnice Privamed. A vlastně dovedli jsme je k námi připravené výstavce, která je tedy dodnes vidět v Kotíkovské ulici. Prošli jsme vlastně i částí té vilové čtvrti na Lochotíně, která je také moc zajímavá. A cestou jsme tedy viděli i, a tady už je tedy ta výstava, která je tedy vidění, měla by být do konce února k vidění tedy v Kotíkovské ulici. Potom tedy uvažujeme, že bychom ji nechali ještě přesunout vlastně na plot amfiteátru v Lochotínském parku, aby tedy byla ještě déle k vidění. Já možná ještě doplním k budoucnosti vlastně toho domečku. Ten zakoupila společnost Kopeckého pramen a má vlastně zájem tam vybudovat jakousi školku vlastně dětem zaměstnanců té nemocnice a částečně tedy i ten domek zachovat a umístit tam vlastně stálou expozici dějin tady těch lázní a je to vlastně i díky tady té finanční vlastně podpoře, neboť už na ten domeček byl vydán demoliční výměr a díky tomu se ho tady povedlo zachovat a doufáme, že tam tedy zůstane, neboť mimo těch lochotinskýho pavilonku je to vlastně jediný původní objekt těch původních lázní. Tak jo, děkujeme. Děkuji a opět se přesuneme na jih, respektive spíše na jihovýchod, na hranice Slovan a Černic, a kde se dříve nacházel křížek, ze kterého letos na jaře zůstával už jen podstavec a Martin Votava, kterého jsem teď pozvu, vám poví o tom, jaký bude další osud tohoto křížku. Tak dobrý večer. Od malička jsem chodil kolem kamenného podstavce, o kterém jsem ani nevěděl, k čemu sloužil, jen jsem tušil, že tam asi někdy býval křížek. My jako malí jsme na něj lezli a dělali si z něj pódium. V minulosti křížek označoval rozcestí, kde odbočovala cesta do Koterova, která je patrná na historických mapách. A do současnosti se dochoval jenom v mapách katastru, kde jsou vidět jen ty hranice a část cesty, která vede do ulice v Bezinka. Kolem křížku rostou tři lípy a tvoří takový malý ostrůvek veřejného prostoru v moři soukromých zahrad. A místo je neudržované, a proto jsem se rozhodl obnovit. Na začátku jsem hledal fotografie pomocí letáku, což ale nebylo úspěšné, protože jsem zjistil i od pamětníku, že žádná fotografie neexistuje. S čím jsem ale úspěšný byl, tak bylo kontaktování černíského kronikáře, který mi našel dva úryvky z kroniky. Jeden byla první zmínka o křížku, a druhý úryvek pojednávající o obnově křížku sousedem v roce 1938 a popisoval i vzhled křížku. Podle toho popisu a vzpomínek pamětníků jsem si potvrdil, že křížek měl podobu kamenného sloupku a začal jsem pátrat po okolí po podobných křížcích a našel křížek v Božkově, který má podobné rozměry a ten jsem si naměřil, udělal model a výkresy pro výrobu a na něj základě začal kameník vyrábět nový křížek, nový kamenný sloupek. A tady je kříž ve skladu správy veřejného statku, který jsem vybral na horní část. Není v moc dobrém prostředí, protože tam bylo málo místa a tma.
Nečekaným překvapením bylo zahájení stavby nového chodníku. Tak jsem hned kontaktoval stavby vedoucího a prohlížel dokumentaci, jestli se křížku nedotkne, protože už bylo vykáceno několik stromů předtím v okolí. Naštěstí se chodník křížku vyhnul a na podzim byl dokončen a ani moc nezasáhl do charakteru místa a možná bude i křížek lépe vidět. Ale vyskytl se jiný problém, a to, že přidělaná dotace z Pěstuj prostor nestačí na výrobu nového křížku. Takže jsme se rozhodli akci rozdělit, udělat jenom jednu část opravu podstavce a zbytek dokončit další rok za pomoci jiné dotace. Na podzim jsem vyřezal křoví, kterým byl podstavec zarostlý, aby se tam dalo dostat s technikou. Odstranil jsem jen to nejnutnější a zbytek mám v plánu odstranit na jaře. A kameník pak podstavec vyzvedl a odvezl ho k sobě na očištění. Bohužel jsme pod podstavcem nenašli žádný poklad. Potom jsme vykopali díru a vybetonovali nový základ a na jeho místo byl umístěn očištěný podstavec spolu s prvním schodem, který se také zachoval. Je zde patrný letopočet 1938, kdy byl křížek obnoven. Další práce už nebyly možné kvůli počasí a teď se pracuje na výrobě kamenného sloupku. Nyní je křížek uložen k zimnímu spánku a na jaře budou venkovní práce pokračovat. Podstavec by se měl zakonzervovat a potom bude osazen nový sloupek a místo upraveno a slavnostně odhalen. Děkuji za pozornost. Děkuji Martinovi. Těchto pět projektů, které jste tady viděli, se přihlásili do Pěstuj prostor letos, ale my v grantové kategorii rozdělujeme granty i několik let po sobě těm nejúspěšnějším projektům. Maximálně třikrát a letos takové projekty byly dva. Jedním z nich je Zahrada 2.0, která se nachází tady v depu, v areálu depa. Když budete odcházet, uvidíte ji po levé straně. A autor tohoto podnětu, Ondra Brzický, bohužel dnes z důvodu nemoci nemohl přijít, a tak bych vám stručně chtěla něco o zahradě říct já. Tento projekt probíhá druhým rokem, je to vlastně komunitní zahrada, která, kde jsou záhony umístěné v takovýchto, nebo kde jsou umístěné takovéto vyvýšené záhony vyrobené z palet. Zahrada má asi 20 zahradníků, kteří postupně přibývají a letos, můžeš to dát zpátky? Protože loni měli problémy se zloději, půlku úrody, která zde byla vypěstovaná, tak sklidil někdo jiný, tak se letos rozhodli vybudovat paletový plot okolo záhonku, aby své výpěstky ochránili. S tím jim pomohli i dobrovolníci ze společnosti Dusan a vznikl takovýto paletový plot okolo celé zahrady. Nakonec zjistil, že část vlastně krádeží měli na starosti místní ptáci, ale přesto letos plot pomohl. Tady můžete vidět, že jim opravdu něco vyrostlo a většinu z toho i sami sklidili. A kromě zahradničení se Ondra Brzický a jeho kamarádi věnují také včelaření. Letos uspořádal včelařský kurz pro začátečníky. A
Tady můžete vidět vycházku, tuším, do Sofronky, nebo exkurzi do Sofronky. A tohle jsou úly, které se nachází taky tady v depu hned vedle zahrady na takové nízké střížce. Opravdu nějaký med z nich získali. Je výborný, jeden z nejlepších medů v Plzni. No, tak to bylo stručně k zahradě a teď bych sem ráda pozvala posledního dnešního prezentujícího, kterým je Aleš Hejna. Představí vám nejstarší podnět v grantové kategorii Křížky a vetřelci, nebo projekt. Já bych jenom krátce uvedl, že to jsou opravdu matadoři otevřené výzvy Pěstuj prostor, a který se z několika málo nadšenců za ty roky, co Křížky a vetřelce dělají a věnují se jim, tak se vyvinuli, dalo by se říci, téměř v profesionály ve svém oboru, kterým se ozývají různé krajské galerie, když pátrají po různých ztracených dílech, kteří mají na svém kontě také skvělý objev ztracené plastiky Karla Malicha v hodnotě 10 milionů korun. Bohužel jim zatím nikdo nevyplatil 10% nálezné, jinak už by teď byli v balíku a nemuseli jsme je podporovat my nebo městský obvod Plzeň 1, ale třeba se ještě někdo ozve. Tak dobrý večer. Děkuju, že jste ještě nezmrzli a že jste tady vydrželi. Tak já bych rád představil krátce ten náš projekt Křížky a vetřelci. Jak už Marek zmínil, tak mapujeme drobné památky na území města Plzně. A tady vidíte takový maloučký graf, jaké množství těch památek už jsme nazbírali. Takže v současné chvíli evidujeme už skoro 2000 drobných památek v Plzni. Tady na tom obrázku vidíte takové nečitelné písmo, to je neviditelný podpis Karla Malicha, který se nám podepsal tady na tu naší mapu, kterou jsme vydali v předloňském roce a kterou nám podepsal na vernisáži. Tady vidíte právě Karla Malicha na vernisáži v Sovo, v muzeu Kampa v Praze, kam jsme byli pozváni a byla to velká sláva a Karel Malich s námi i mluvil a právě tohle dílo jsme objevili tady na Boleveckých kolejích, jmenovitě ho objevil náš kamarád Dan Ján. A tam jste viděli takovou postavičku Vířivé já. Tady je jedno dílo, které bylo objeveno v loňském roce a které objevil tady Martin Votava, který tady přede mnou mluvil o křížku. A právě taková díla my pořád ještě stále nalézáme, i když se zdá, že už ten strop je blízko, tak pořád něco nového se objevuje. Tady taky naše stránka na Facebooku, na kterou vás zvu, kdybyste věděli o něčem, o čem my nevíme, tak rádi se to dozvíme. A tady se toho hrozně děje, asi už tam je kolem 300 členů a každý den skoro je tam něco nového se dozvídáme. Tady třeba vidíte mozaiku Hodně drog, která je na Slovanech. Tady je jeden z dalších objevů loňského roku, to je plastika klíčení. Tam vidíte ten zadní obrázek, tak to je křoví, kde ta plastika byla zarostlá. A já jsem říkal Danovi, Dane, tam nic není, byl jsem tam, nechoď tam, nemá to cenu, ale Dan tam šel, do toho křoví se dostal a tam tu plastiku našel a mě stojí, teďkonc vysekalo. Tady jedna z procházek, kterou jsme v rámci projektu Skryté město pořádali a zase Dan, tady o těch vetřelcích, o těch o umění ve veřejném prostoru mluvil, ale to by taky nějaké procházky měly proběhnout, tak vás na ně zveme. Tady ještě znovu Dan, který je prostě neunavitelný bulldog, který pořád něco hledá a v loňském roce navštívil asi 25 plzeňských a umělců. Tady, jestli třeba poznáte, to je Jaroslav Bokr a je v jeho ateliéru na Valše. Tady jeden z projektů, který zase měl realizovat, tady v dole vidíte Vojta Cibulka, ale ten odjel. Ten projekt se jmenuje Utopia a měla to být sídlištní galerie v obvodě Plzeň 1 a dokonce obvod Plzeň 1 dokonce takhle zpracoval krásnou studii, tak my doufáme, že se nikdy ten
projekt bude realizovat. Vidíte právě tam na obrázku některé z těch soch, které teď bezprizorně leží třeba někde ve skladu veřejného statku města Plzně nebo někde v zahradě umělce a my bychom rádi, kdyby se zase objevili ve veřejném prostoru. Tady jedna ze soch, která ležela kousek tady odsud v Cukrovarské ulici a my jsme ji společně s kamarády přemístili sem do depa. Teď už neleží tam v tom místě tady, ale stojí, tak se můžete podívat tamhle na druhé straně. Tady je další plastika, která se jmenuje Radci, která byla původně na Masarykova náměstí, pak ve Škvrňanech a dnes leží trošku rozbitá ve skladu veřejného, ve skladu správy města Plzně a přijeli se na ní podívat odborníci z Vysoké školy chemicko-technologické, kteří právě zkoumají toto umění. Tady jeden z dalších dříčů křížkové třelců, Pavel Cvrček, který je na semináři, jak se to jmenovalo, Pavle? Hroby Česka. A říkal Pavel, že tam tolikrát slovo hrob neslyšel jako na té přednášce. Tady na tom obrázku je, že nezanedbáváme také propagaci těch našich projektů, medializaci. Tady vidíte Marka Siváka, jak se vyjadřuje k naší tištěné mapě pomníků Plzně, ale bohužel tahle reportáž České televize se nikdy neodvysílala, i když jsem 3 hodiny musel mrznout a chodit po Plzni a vyprávět o každém pomníku Plzně. Vyšel taky jeden článek v Radničních listech, za co jsme moc rádi, a tam vidíte ten malý obrázek v tom článku, to jsem já, a fotila ho moje dcera, která leze na všechny sochy, takže všechny sochy, co já skoro vyfotím, tak jsou s mýma dětma. A tady ještě jeden obrázek, na kterým se objevím, tam vidíte, že jsem úplně tam, to jsem já, když jsem byl malej ve Škvrněnech, závody kol. A tenhle obrázek, který fotil můj táta, se objevil v knížce, na které jsme také spolu pracovali, na knížce 100 zajímavostí z Plzně před rokem 89. Tady je taková moje jedna srdeční záležitost a to je znovu vysvěcení kapličky svatého Krištofa v Kotíkovské ulici, což se povedlo také s pomocí Pěstuj prostor a Obvodu Plzeň 1, takže tam nově visí obraz svatého Krištofa, byla nově vysvěcena. A tady jsme vám chtěli ukázat všechny tištěné mapy, které jsme doposud vydali. Ta poslední je ta s tou šipkou pomníky a pamětní desky a jestli si chcete na ní podívat, tak si můžete tady na židli leží tyhle mapy a můžete si vzít a můžete potom prozkoumávat Plzně. Tady jenom taková poslední obrázek, na kterém jsem chtěl ukázat, že v Plzni je pořád co objevovat, že místa, která vypadají fádně, mají svůj potenciál, tak jsem si říkal, možná poznáváte, kde je tohle místo. Je to takové malinkaté náměstíčko a dozvěděl jsem se, má potenciál, něco by tam mohlo být. A dozvěděl jsem se, že původně někdy před 100 lety a dál, že tam byly toalety, že tam dole opravdu je kanál, kam odtékala ta kanalizace, takže by se tam hodila třeba soška čurajícího chlapečka. Takže ale zatím tenhle nápad je k dispozici, takže jestli chcete, můžete pomocí Pěstuj prostor podat tenhle nápad. Já děkuji moc Aleši Hejnovi. Jak vidíte, nevěnuje se jenom samotným křížkům, ale i třeba krásnému projektu obnovy kapličky v Kotíkovské ulici a jejího okolí. To byl tak jeden ze starých podnětů Pěstuj prostor. Tehdy tam působilo i občanské sdružení Envic, který tam dělalo vlastně workshop, během kterého tam vybudovalo takzvané bylinkové schody. A Aleš to v minulém roce takhle krásně završil. Já bych jenom provedl drobné upřesnění u projektu Utopia, o kterém Aleš mluvil, respektive on to není projekt, se nenazývá Utopia, ale Sídlištní galerie. Je to projekt, který připravujeme ve spolupráci s Městským obvodem Plzeň 1 a právě s křížkama a vetřelcema, který jsou jeho autory. A tu zmiňovanou studii tak zpracoval
zpracovali hlavatí architekti a my doufáme, že se v projektu bude pokračovat, řeší to teďka i Správa veřejného statku města Plzně a že tato krásná galerie hodnotných děl z období minulého režimu, to znamená, nebudou tam žádný Stalinové a Leninové, ale opravdu kvalitní umělecká díla, tak vzniknou na území městského obvodu Plzeň 1, konkrétně v tom zeleném prospektu, který vede od Plaské ulice k totému okolo první základní školy a že tam bude krásná procházka, takový sochařský park. No a tímto vlastně jsme vyčerpali všechny prezentace. Já bych ještě jednou vás poprosil o potlesk pro všechny realizátory projektů, protože to stojí opravdu hodně práce a sil. Předal bych ještě na závěr slovo Silvě, která vám řekne, co vás v rámci Pěstují prostor, otevřené výzvy Pěstují prostor, čeká v letošním roce. Protože letos jsme ve spolupráci s plzeňským Prazdrojem rozjeli speciální projekt Tuto město. Letos se uskuteční už pátý ročník otevřené výzvy Pěstují prostor a my ho oslavíme takovým netradičním způsobem, projektem Tuto město, festival veřejného prostoru, který, jak už Marek říkal, můžeme realizovat díky podpoře z grantového programu Prazdroj lidem. V čem to bude spočívat? Jak už jsem říkala, bude to takový festival, v rámci kterého zorganizujeme několik podnětů najednou. My jsme usoudili, že dělat ty podněty postupně už je celkem nuda, takže letos jich uskutečníme rovnou 5 až 7, to číslo ještě upřesníme. Hlavní část z toho festivalu proběhne v září, kdy během několika dnů autoři těch podnětů spolu s odborníky, kteří jim pomohou úpravu jednotlivých míst navrhnout a místními dobrovolníky jednotlivá místa upraví. A jak se můžete do tohoto ročníku otevřené výzvy zapojit, vám poví Marek. Tak záleží, kým jste. Pokud jste veřejnost, to znamená, nejste třeba architekti, sociologové nebo tak, kteří by se na tom chtěli podílet z hlediska své odborné profese. Takže pokud jste občané Plzně nebo jenom máte Plzeň rádi a i když tady nebydlíte, tak byste ji chtěli zlepšit, tak si můžete stejně jako v předchozích ročnících dát podnět do otevřené výzvy Pěstuj prostor a to až do 15. února. Takže to datum si někam zapište a třeba 14. února večer nebo 15. února ráno nám to tam všechno nasázejte, čím dřív tím líp, ať víme, s kolika projekty počítat. A bylo by fajn, kdybyste při tom zadávání podnětů mysleli na to, aby buď celý váš projekt, nebo alespoň jeho část byla taková, že se dá zrealizovat formou dobrovolnické práce a menší techniky, to znamená ne 10 bagrů a podobně během 4-5denního workshopu. Pokud tato kritéria splníte, tak máte velkou šanci, že budete vybráni právě pro festival Tuto město. Pokud ne, tak se váš podnět nestratí a zůstane v databázi na další rok, nebo ho zrealizujeme třeba i letos mimo festival, takže i takové podněty, které se pro festival úplně nehodí, si tam samozřejmě přidat můžete. Co se stane s podněty dále? Na začátku března je vyhodnotí odborná komise, která vybere několik nejlepších. Ty pak budou nabídnuty týmům architektů a dalších odborníků, umělců, sociologů a tak dále a tak dále. A ty si z nich vyberou zmíněných 5 až 7 podnětů. Během 3denního plánovacího workshopu je rozplánují, rozkreslí až do podrobnosti jednotlivých vrutů, aby jsme věděli, kolik hřebíčků a vrutů a prken a tak nakoupit. A začneme vlastně
tu realizaci těch podnětů projednávat s městem Plzní a s jejími organizacemi, obvody a tak dále, aby jsme měli všechno řádně povolené. Což občas u některých netradičních nápadů bývá docela oříšek, takže nám držte palce, aby se všechno povedlo a včas stihlo do, dejme tomu, přelomu srpna a září. Mezitím také objednáme ten potřebný materiál, budeme se snažit i takzvaně upcyclovat, to znamená využívat již použitý materiál, takže pokud máte doma třeba stará prkna, bourali jste nějaký krov, nepotřebné dlažební kosky a podobně, tak a nevíte co s nima, tak se nám můžete ozvat, my určitě v rámci některého z projektů využijeme. A pak i přijde zmíněná hlavní část, která se odehraje 12. až 16. září, kdy se ty samé týmy, co projekty rozplánovali, vrhnou na ta jednotlivá místa ve veřejném prostoru. Pomohou jim i autoři podnětů a další dobrovolníci z řad veřejnosti. Takže zase, pokud třeba nemáte nápady, ale chcete přiložit ruku k dílu, tak to bude vaše příležitost. Pokud máte nápady a ještě zároveň chcete přiložit ruku k dílu, tak to bude zase vaše příležitost. A samozřejmě to jsem ještě neřekl, autoři podnětů budou i u toho plánování, aby jim ty architekti nevymysleli něco úplně jiného, než si vlastně pod tím podnětem představovali, takže to je taky důležitá vsuvka. Takže toho 12. a 16. září, tak se během těchto několika dní promění několik míst po Plzni. A my jsme pojali tuto festivalovou formu právě proto, aby okolo toho bylo, když to řeknu lidově, větší halo, než když se udělá postupně jeden podnět tady a jeden podnět tam. Prostě, aby to bylo přitažlivý i třeba pro média a takovou tu širší veřejnost, která radši jde na buřty nebo na fotbal, nebo na fotbal možná chodíte i vy, to se nechci nikoho dotknout, ale prostě, která se úplně nevěnuje těmto podnětům, tak aby si všimla, že se něco okolo nich děje a že se to neděje jenom prostě na jejich dvorku, ale že se to děje i na sousedovic dvorku a že to je něco, co je prostě běžnou součástí života a do čeho se můžou zapojit oni sami taky. A nemusí to být jenom, že vezmou taky prostě vrtačku a zavrtají vrut, ale může se třeba nějaká paní nebo pán rozhodnout, že hele, tahle nám dobrovolníci zlepšou hřiště před naším barákem, tak já jim uvařím v oběd. I takováhle forma pomoci je třeba dobrá. No a potom všem, tak to společně oslavíme, a to v sobotu 16. září, kdy proběhne série takových drobných sousedských oslav právě po těch jednotlivých místech. Takže pokud byste přece jenom nechtěli ani přiložit ruku k dílu, ani dávat podněty, ani navařit v oběd, ani prostě vůbec nic, tak se přijďte podívat aspoň 16. září na ty oslavy a třeba uvidíte nějaká pěkně proměněná místa a zobnete si něco dobrého, co uvařil někdo z místních občanů. Tak to bude fungovat tuto město. Poslední věc. Kdybyste náhodou byli těmi odborníky, to znamená architekty, sociology, umělci, krajinářskými architekty, studenty některého z těchto odborů, nebo se jinak cítili, jakože byste se rádi zapojili i do toho profesně, tak se můžete přihlásit i na to, že byste chtěli být vlastně součástí jednoho z těch profesionálních plánovacích týmů. Jak se přihlásit, najdete na našich stránkách pěstujprostor.plzně.cz, tam se dozvíte všechno potřebné. Čas na přihlášení máte stejný jako u podnětu, to znamená do 15. února, takže pokud se chcete zapojit jako profíci, tak nám pošlete, vyplňte nějaký jednoduchý formulář a pošlete krátké portfolio toho, co umíte a my vás pak třeba vybereme do týmu, který bude realizovat některý z podnětů tuto město. Já vám moc děkuju za to, že jste dorazili na dnešní večer, že jste trpělivě vyslechli všechny krásné podněty. Ještě jednou moc děkuju všem našim partnerům a sponzorům. Pokusím se nezapomenout aspoň na některé z nich, to znamená město Plzeň, městské obvody Plzeň 1, Plzeň 2 Slovany, Plzeň 3, Ministerstvo kultury České republiky,
Otevřená výzva Pěstuj prostor probíhala pod záštitou České komory architektů, pomáhali nám firmy Boels, Dřevotrust, Eurovia, Eurofrlák, občas i některé další, myslím třeba Kriner a tak dále a tak dále. A hlavně jste nám pomáhali vy, autoři a realizátoři podnětů. Tak vám moc děkuju a těším se s vámi na další ročník Pěstuj prostor.